sobotu 16. května proběhly v krytém bazénu na cukrovaru plavecké závody. Šlo o jarní oblastní přebor žatstva, kterého se zúčastnilo 8 družstev, včetně družstva plaveckého oddílu Kaučuk Kralupy. Plavci soutěžili v různých disciplínách a na různě dlouhé trati. Plavalo se různými plaveckými styly. Znak, polohový závod, prsa, motýlek, volný způsob a štafeta. Kralupské plavkyně zastupovala v tomto závodu Irena Šárová, která se umístila na 9. místě v soutěži 50 metrů volný způsob, 5. byla v soutěži 100 metrů prsa, 8. v závodě na 50 metrů znak. Za žáky mladší soutěžili dva plavci, Tomáš Motička a Tomáš Vlasák. V závodě na 50 metrů prsa se umístil Tomáš Vlasák na 4. místě a 50 metrů volným způsobem uplaval jako 9. Tomáš Motička skončil na 6. místě v disciplíně 50 metrů prsa a 50 metrů volným způsobem se umístil jako 10. 100 metrů prsa zaplaval jako 4. V kategorii žáci starší soutěžil Michal Materna, který byl na 50 metrů prsa 6. a ve 100 metrovém polohovém závodu se umístil jako 7. Vrchním rozhodčím závodu byl Daniel Jindra z Kralupského plaveckého oddílu. Členové plaveckého oddílu trénují v krytém bazénu každé úterý a čtvrtek na večer. Docházejí do něj děti a mládež ve věku od 5 až do 18 let. Nejmladší děti navštěvují přípravku, ty starší, které už umí plavat, jsou rozděleny do 6 výkonnostních tříd. Učí se vylepšit svůj plavecký styl, naučí se i jiné plavecké styly a plavat závodně. Trénují je mladí trenéři, kteří skončili se svou závodní činností nebo v ní ještě pokračují a teď trénují ty mladší.